dalšího videa a dneska tady bylo další videjko z Resident Evil 7 End of Zoe DLC a dneska pokračujeme tady za toho bratříčka pana Bakera. Hlavně nevím, jak on se ani jmenuje. No uvidíme, třeba se to tam potom dozvíme, jak on se v podstatě jmenuje. Je to prostě brácha toho Bakera a je to fakt jako drsňák, protože v tom P dává všechny tam dává pěstěma, jo. Prostě nechápu, jak on to dělá, ale OK. Všichni s nima měli problémy se zbraněma, on prostě jim dá jenom facku a čau, úplně odletěj. Nicméně lidi, pokud se vám baví, kolíbejte, zapomeňte hodit like, kdyby mu řekli 200 lajků, bylo by to vážně super a jdeme se do toho dát. Vylezli jsme nahoru. Nevím, co tady mám hledat, mám tady, what, scrap metal? What the f? Tady vím, že by, jako, máme hledat nějaký ten lék, že jo, pro tu Zoe. Ale nevím, proč ho hledáme tady. Tady si to můžeme uložit, takže na 100% tady něco bude, jako. Začínám se docela bát. Dobře, hele, medicínka pro nás. What the f? Je to tady fakt zvláštní, hele, počkat. Boxer effigy, takže máme další, máme zase silnější útoky. Skvělé. Co tady to svítil na ty kráso? Co hledáme tady? Aha. Vážně. Chci se mi děláte srandu? To nedám. Víte co, já to udělám jednoduše. Pojď za mnou, kamaráde můj. Já si to oběhnu a čau. Azar. Prostě easy. Neřeším. Tam nic není. Znič to. Cože? Že prej musím zničit tyhle ty příšery. To si děláte srandu ze mě. Dobře mě dej dal. Dej si heal. Nazdár. Mám heal celkem dost. Že pohoda. Dobrý, je pojdem. Jsem tak nějak jako nečekal, že ho zbiju. Dobrý. Příšery jsou tady. Tady můžu udělat sneak kill, takže uděláme sneak kill, bude to jednodušší pro nás. Fuj, zase tady tohle ten, pojď sem. Myslím, že už moc sneaky asi nebylo pro ty ostatní. Ale nevadí, mě to nevadí. What the fuck, tree branch? Co tady sbíráme, boha, tady budeme něco craftit nebo co? Minecraft nebo já nevím co, ale tady máme tu. Máme kopí. Možná kopí z toho budeme craftit. No je to možný. Tamhle toho bych mohl dát sník. Se jí schovám. Nechoď sem. Yes. Pojď, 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 počkej, půjdu sem. Já se tady schovám, protože on prvně moc se otočí a půjde zpátky. Ha, už se otočil. Ach, boha! On se neotočil dostatečně! Ne, no tak pojď. Really? On mu to nic neudělal? Tak pojď sem, dáme si tady nějaký ten box. Ne, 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 ne. Tak pojď, dej si heal. A pojď sem. Jsem Rocky, hej, kámo, pojď sem. Dobrý. A jsem spokojený. Ježíš Maria, další scrap metal. Seber to.
Tady to, když jsme se tam mohli trošičku sneak dostat, no, tak co se dá dělat, no, bohužel. Nezvládl jsem to sneaky, no. Aj, aj. Tam jsou další příšerky. Taky příšerky SRO. Je tam. Slyším, jako kdyby byl tady v tom. Jo, on je tady! To bylo jen tak tak. Scrap metal. Co máme tady? Něco můžu sebrat. Jo, chemfluid, super, tak počkejte, já si vytvořím heal. Ok, a k čemu tady mám ten tree branch? Aha, já jsem si vážně vycraftil kopí. Boha. Jsem fakt jako nečekal, že tady budu takhle craftit prostě, jako Minecraft, nebo já nevím co. Nicméně můžeme mít tady tudy. Yeah! Champion effigy, nice. Další tree branch, takže počkejte, já si rovnou vytvořím další. Ok, můžu dělat něco tady s tím? Ne, nemůžu, škoda. Ok, mám teda dvě kopie. Toho můžem využít. Nazdár! On se mě ksichtil. Já. Se tam prochází ten velký. Tady tohle sundám stealth killem. Ajaj. Ještě mám jeden. Z druhé strany druhý, tak pojď. Tohle jsem dal. Tak pojď sem. Já se tě nebojím. No tak, moc se prej taky nebojí, no tak mě to jedno, jo. No zbiju, prostě nazdar. kolik mám heal? Mám jenom jeden heal, dobře. Jenom se začí koukám pro info, co tady další heal, super. Kouknu se tady dozadu, ači tam nic teda není. Můžu vlézt nahoru? Ne, musím tady tu jít. F. OK. Tak nás nahoru, pojď. Co tam schválně bude? Lož to. Fuh, divný zvuky tady slyším, hej, co to je? Dobře, tak tady by měl být teda možná ten lag, doufám. What? Oh, come on! Nice. This is it. On to spravil tím, že to flákal vážně. Ne. Ne. Běž už do háje. Neříkejte mi, že to bude boss battle s ním. Já nechci s tím boss battle, to nás to probude. Wow. Nepovídej, hola, healy. Dobrý, co jsem tam sebral, počkej, já nech mě bejt furt. Další heal, co tady všechny ještě můžu sebrat, hele. Můžeš mě nechat. Můžu si aspoň něco vycraftit, hej. Já chci něco vycraftit, boha! Já jsem v Minecraftu! Když
do háje. OK. Dobrý, mám teda kopí. To si? Já jsem minul! A dobrý, můžu ho sebrat znova. OK. Ne, ne, ne. Pojď. Heal, heal, heal si dej. A pojď. To je zápas boxingu, to je jak Rocky. A ten Černoch, jak se jmenoval. Nebo ten Rusák, já taky nevím, to bylo jak nějaký ty čtyřky nebo pětky, já nevím, já se nepamatuju, já jsem viděl párkrát jenom Rockyho. Běž do háje! Dej si heal. Tak pojď. Je po něm? Ne, ještě ne. Ještě furt po něm není! Sebneš už? Pojď ale! Já teď fakt zimě srandu, že furt není mrtvej! No tak ale! No tak! Vidí se mu! Staříku, dělej! Fakni do něj! Dobrý, vyhnul jsem se. Pojď. Yes, yes, yes! Nice. Fuj, ta hlava. A bylo pěkně nechutný. My jsme máme lék. Máme lék, ty kráso. Co se stalo? Jo, ha, oni se mi najednou otevřeli dveře, wow. Sami od sebe, OK, jdeme teda za Zoe. OK, ale hlavně kde my vyjdeme? Vůbec nevím. Chemfluid, super, tak já si rovnou udělám healy. OK. Jdeme dál. Kudy mám projít? Tudy? You unlocked it. A zaví nazdar! To je vážně náhoda, že jde přímo vedle toho, wow. Tak jo, dej jí ten heal. So, I brought your medicine. To si ale už ze mě děláš legraci, ne? To si fakt ze mě už děláte srandu. Jak to, že furt nezhebnul? Takže, uložit, ano. To jako mám teď nasednout tady do toho a jedem, jo? Jdem ho následovat. Jedem za ním. Zoe, where are you, girl? Kam to sakra vede? Kam to vede? Já, mě by fakt zajímalo, co tam je zatím. Teďko uvidíme. A zmizel. Vážně? Teď už to nemůžeme najít nikdy v životě, ne? Uvidíme. On ještě furt hledá, jo.
to je? Fuj. Co to boha je? A hlavně já už s tím nechci bojovat, jo, já už jsem měl boss battle, tak já nevím, co tady furt dělaj. A hnus tohleto, ty kráso, co to je, nechápu. Dobře, jdeme tam. Jdeme tam, no. Uvidíme, co tam najdem. WTF? Co to je? Mi fakt vysvětlete, co to je, já to nevím. Je, tady bude zase brouček, krása. Nebylo tady ještě krokodýlové? Doufám, že ne. Půjdeme na kadiboudu. Co máme na kadiboudě? A uložení, wow. Kdo by to si to pomyslel, že na kadiboudě bude uložení, wow. Tady máme... What? Proč jsme tam měli raka, to fakt nechápu, ale dobře. Jdeme dál. Ne. Vážně. Kvádle hračka tady. Ale tady už je normální. Prostě hračka, to je hustý, to se mi líbí. OK. Můžeme si to spojit a můžeme mít teda jeden jediný. Nebo jednu jedinou tady tuhle tu. To je ten šíp, no je šíp. Co mám na mysli? Hele, hele, tady mám další. Takže mám dva. Tyhle ty kopí podělaný. Pokud si mě ale nevšimne, tam už je další, ty kráso. Tak bych po něm nemusel to házet, ne? Je tam něco? Není. Že bych prošel kolem něj. Musím se právě dát pozor, aby si mě jako nevšimli, no. Tudy půjdem. Co máme tady? Crawfish. Dobrý. Hoši si mě nevšimli, takže skvělý. Tam máme krokouše, protože my musíme jít kudy, no. My musíme jít přes krokouše, skvělý. A on je to pohybující se krokouš, takže ho to asi budu muset zabít. Já si mezi tím ještě asi, jo, mám ještě tady tyhle ty. No nic, já ho zabiju. Já ho zabiju asi lidi. Nice. To by bylo. Ne, další. Ještě do háje. Co to bylo za zvuky, boha? Tree branch máme. Máme to spojený, takže máme zase dva. Tam mám zase scrap metal. A to v podstatě můžu vzít tady tudy, ale já bych ten scrap metal vzal, jo. Nebo tam půjdu zezadu. No tak já ho zabiju. Nazdar. Škoda, že to fakt z něho nemůžu vytáhnout. Kdyby to bylo v reálu, bych to má vytáhl, nazdar. Tak, scrap metal. Já jsem si to myslel, že tam bude další. Že z druhé strany nemůžu. To si děláte srandu? To si fakt děláte srandu, ne? Zhebneš. Chem Floyd máme. No a půjdu tady tudy, nazdar. Dobrý, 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 dobrý. Nice. Tree branch. Kráso, co to začíná být zajímavý ještě. Jdeme nahoru. Tady to můžeme uložit. Tady mám dalšího raka. Steak bomb. Máme tady bombičku, lidi. Konečně. Dobroš. To vypadá zajímavě.
teď si musím dát pozor, o co, že já tady teďko spadnu dolů? Ne? Možná ne. Ale musím si dát pozor, hej, já se mám teďko spadnu, no. Aha. Jako kdybych to neříkal. No tak jsem spadnul dolů, no. Úžasný. Musím se dostat nahoru tady po tom žebříku. Že tady je krokouš. Skvělý, tak já to budu muset oběhnout. Wow! Takže jsme znova tady, ale tím pádem teď si fakt musím dát pozor, abych nespadnul, takže půjdeme pomalu. Dobrý. Ne. Zapomeň na to, hochu, už jsem porazil i silnější. Ty si vážně myslíš, že mě dáš? Zapomeň. Dobrý, já pojdem. Dobrý, já jsem si jen tak ještě přesvědčoval, jestli vážně je po něm. Tam, ježiš, tam je zastále ta potvora. Nazdár, hoši! Vážně. Stom. Ne. What? Proč mě zabili? Jak to, že se tam objevil další? Neříkejte mi, že on vlastně skočil jakoby za mě. Tím pádem já jsem si ho nevšimnul. Pak jako nevím teďko momentálně, no dobře. Pojď sem. Ale no tak nebudeš si mě dotýkat, ty parchante hnusná. Pojď sem. Nožku ti ukopnu, hlavu ti ukopnu, nebojím se tě. Tak, heal, krása a jdem dovnitř. Tady po jednom hodím tady klacek. Druhý ho zmlátím. Jo, jo, je tady další. Tak, nožka. Dobrý. Už se hoši uklidnili. Tree branch nemáme. Jo, my nemáme tamto. Na vytvoření. Okej. Okay. Tady jsme si to teda odemkli dál. Můžeme se ještě tak dostat tamhle. Tady to bych bral. Čuž na to lidi, tam jsou další tři kopí. A ještě k tomu nějaký dvě. Dvě bedničky. To bychom mohli vzít, ale. Proč to mám tady odsud jakoby? Že tamhle je ten schovaný, že bych to po něm mohl hodit. OK, tak to po něm hodíme, protože nebudu tady se teďko s ním zahrávat. Je po něm, dobrý. Jdeme dál. Skrepeta, takže si můžeme vytvořit další. To by bylo. Tamhle máme další kopí a tamhle další kopí, ty krásy, tady to je docela dost, ale. Na 100%, když teďko skočím do té vody, tak se tady objeví ty krokoušové, ale... Kašmu a to jdem. Dobrý. Jdem nahoru. Protože tady jsou tři kopí, to se vyplatí, to jedno kopí obětovat. Nice. A ještě k tomu boxer effigy. A pojď. Dobrý, jsme nahoře. Vyzráli jsme na ním. Nad ním má spíš, no. Mám navíc kopí a je to fajn, no. Jdeme dál. Nazdár, já jsem věděl, že tady někdo bude. Nějaký uvítací výbor. Ne. Zapomeň. To si děláte zase srandu, že tam na mě vyskočí ten kokos. Low difficulty level, reverse and cleaning.
Ulečíme si to. OK, lidi, už jsem teda nahoře znova a jdeme tam teda. Mám 4 kopí. Mi neříkejte, že to teďko nedám. Hlavně už je lehčí i ta obtížnost, že by to... On si mě nevšimnul, aha. Že by to mělo být v cajku. Tak pojď, kamaráde. Co ti vím, že si mě nevšim. Zvláštní. Chemfluid. Hele. Odpal. Ale jako stejně ty souboje jsou taky jako docela těžký, musím říct. Jakoby jsou na stejné úrovni, ale jako získáte jenom mín damage. Mě přijde aspoň. Dobrý. Tak to bylo celkem easy tohleto. Fajn. Jdeme dál. Krásně, hele, další kopí. Chemfluid. Co se teďko bude dít, hej, tamhle me... OK, tam někdo je, tamhle máme nějakou bombu, mně přijde možná. Vidíte to? Tak nějaká bomba. Ježišmarja, hoši. Vy jste se tady na mě nějak sešli. Jeden. A pojď. Tady si dám boxovacím zápase. Finish. Nice. Jo, je tam kamarád, já to věděl. Já tě viděl předtím, jak ses tam spavnul, hochu. Nedělej, že tam nejseš. Tak pojď. Ukopnem mu všechno možný, dobrý. Tree branch, chemfluid a tady jsou další kopíčka. Ne. Na tebe nemám náladu. To mi další? Ne, dobrý. Je! Tak jsem se skryl, cože? Ne. Ty běž do háje. Ani se mě nedotkneš. Já se spadnu. Do háje, lidi. Woo! Dobrý lidi, dal jsem to. Tam byl krokouj za mnou. Zhebneš už? Už mě štvete. Jak jsem to minul, cože? Už mě fakt štvete. Dobrý, tady na jednu ránu, ty gaso, ale jak jsem to minul, co? Jsem úplně přišel o jedno kopí, jen tak úplně z blbosti. Jsem se měl víc trefovat, no. Tam něco je? Ale nemůžu to sebrat, to je špatný. OK, jdem dál. Jdeme najít naší krásnou Zoe. OK, boxer effigy a uložíme to. Hlavně jako nevím, kde mám tu Zoe jako hledat, to mi fakt jako řekněte. Doufám, že jako už u ní brzo budem. Mně to přijde, že asi brzo budem, protože tady jsou samý hýly. Jo, lidi, tady bude boss fight na 100%, takže já si jdu udělat heal, čušte kolik mám toho chemfluidu. Ukaž tady, další mám, nice, takže počkej, ještě mám tady další chemfluid. Prostě udělám si heal, abych to všechno měl připravený. To by bylo a ještě si udělám kopí, máme 3 kopí a jednu bombu, to je fajn. Na 100 pro tady bude fight. Ještě scrap metal tady. Ještě očekávám, že tady bude někde tree branch. To bude tady. Ne? Byl heal, ty krásu, OK. Tak nevím. To...
Vážně? Takže ahoj. Dobře. To jako pro špiku, to nemá smysl jinak. Budeme asi mít tady špízy, nebo já nevím. Jak ho mám dostat? Počkej, já mám bombu vlastně. Oj. Teď dáme bombu. Počkáme si. A bum. Jo, celkem účinná bomba. Zabila i špeka. Oj, zase ježiši. Oh my god. Ale zabila špeka, ale hlavně já nemám žádný kopí, nic prostě teďko. Ale teda mám aspoň všechny healy, to je aspoň fajn. Takže jdeme dovnitř, tady nás to probuje ten boxer FG ještě další a tady nás to probuje boss. Jdeme to. Je tady Zoe. It's a goddamn sacrilege. Nazdár! My jsme se vážně dlouho neviděli. Zbijem ho. Jack? What the fuck? To je Baker! To je jeho brácha! No víte kdo? On přežil a je z něho tahle ta stvůra. To si děláte srandu. Počkej, on nás teďko... On nás chce spálit. God damn it, Jack! Don't you remember your brother? Co to doháje? Don't do it! Don't you touch her! Jack! Let me the fuck out of here! Grab your family! How the fuck can you do this to me? Get me the fuck out of here, Jack! To nejde dobrý lidi. My se potopíme. To vážně není dobrý. What? Kdo nás dostal ven? Oh, hail, Jackie boy. What's happened to you? Jak jsme se dostali ven, hej, do háje? Už si to vykopnul, nebo já nevím, asi to vykopnul, protože má sílu velkou, že jo, prostě. Umbra Corporation. Jo, tady na 100% budou už ty naši cápci, ty vojáci. Popravdě se docela divím, že je to celkem trošičku delší, než jsem já teda očekával. Já jsem očekával, že ten druhý pad bude ještě kratší. Ježiš, to je ten jejich barák. Nicméně, teď to nemůžu zničit, OK? OK, jo, počkej, já to nemůžu zničit, dokovať je neporazím, ne? A nebudeme radši tudy. Co to je? To jsou nějaký super rukavice. To si užijem. Nice. Powerful left punch. Tak pojď. Oh. Připadám jak Doomfist, ty kráso. Z Overwatche, ty kráso, pojď. To si děláš srandu. Jedním útokem ho zbiješ. O, zabiješ. Hoši. Dobroš. Teď můžeme zničit tady to. Můžeš ještě tam... Počkej, držet. Ještě musím držet, ale počkej, já musím se postarat o tady ty cápky. Dobrý. Tak pojď. Nice.
I need to put old Jack down for good. Jdem nahoru, to je fakt jejich barák. Tady si to pamatuju lidi, tady jsme byli. Fuj, tady si to pamatuju, to nebylo hezký. Tady byly ty brouci, že jo? Kašlem na ně. Jdeme dál. Jdeme. Ježíš, boomer. Jdeme. Jdeme. Teď už jsou nějaký vojáci, super, no. Nevypadá to moc dobře, vám řeknu. Jo, ale já jsem to nedořekl, myslel jsem si, že teda bude tadyhle ten druhý díl jakoby trošičku kratší. Takže omlouvám se, ale už to dneska dotočíme, takže dneska už to jakoby... Už to nebudu ukončovat. Hele, tady máme Lost Inventory moved, jo jasně. Počkej, Lost Inventory? Jo, my jsme ztratili právě věci, aha. Jasan, tak počkej, já si vezmu všechno. Ty teď budu ještě silnější, když mám ty effigies. To bude ještě lepší. Hej, co tady máme, nějaký blbosti? Co jsme získali? Nevím co, nevím, jestli jsem se nekoukal. Tady to ještě můžeme teda uložit znova? Počká, já jsem se, že jsem teď ukládal, ne? Takhle. Tak jo, uložil jsem si to a jdem. Jdeme tady dovnitř. Just you wait, Jack. Zoe's coming with me. Zoe! Do háje. Ale ten jejich barák. Zoe! Zoe, wake up, wake up! Ježišmarja, furt! Tak pojď. Teď máme teda konečně finální boss battle lidi. Nabíj si. Tohle mi přijde už docela dobrý souboj. Takový lepší, protože se počkej, healni se, dobrý, healnul jsem se. Jejda, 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 pojď. Jo, teď si jej charge. Yes. You remember me, right? You remember the time I broke your nose when we were kids? You remember when I closed on the end of the swamp? Ježiši Kriste. Tak pojď ale. Oh my god, pojď. Dej si heal. Ne. Zapomeň. Nic takového nebude. Oh. Dobrý, vyhnul jsem se jeho útokům. Dělej, pojď. Dobroš, nabíj si. Fuj, to voko! To voko! Boha! Je po něm. Nice, konečně! Tak, jdeme zachránit Zoe. Zoe, hang in there. You gotta be alright now.
Dobrý. Zoe! Wake up, Zoe! Joe, what happened to her? Are you okay? I'm fine, don't you worry about me. It's all over now. Go, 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 go! Don't move! Get your hands up! Get down! Weapons down! Weapons down! It's all right. You must be Zoe Baker. Who the hell's asking? Chris Redfield. Been looking all over for you. We're here to help. Takže Zoe nakonec přežila. Úplně v pohodě. Zachránili jsme ji. You're gonna be just fine. I was trapped with those monsters for 3 years. All of them trying to kill me. I can't believe it's finally over. You gotta know. Deep down somewhere, they were still your family. And they loved you. Especially your daddy. Even in his final days. We found her. She's a tough kid. Of course. Hang on. Someone wants to speak to you. Zoe! Zoe, are you there? It's you! I don't believe it. You actually made it. We both did. You didn't forget about me. I told you I'd send help. And I always keep my promises. Thank you, Ethan. Nevykašlal se na ní. On je poslal tady tyhle ty. Nice! OK lidi, máme to tady, tak konec druhýho DLCčka, toho většího, lepšího, než tam jsou nějaký ještě jaký ty DLCčka, jaký ty skoro nepotřebný, ale tohle ty dvě DLCčka, Not a Hero a hlavně, jo, mám Extreme Challenge, Not a Hero a hlavně tady tohleto, počkej, Joe Must Die, what the fuck, co tam bylo? What? Počkat, quick, když dáme. Co tam bylo? Co jsem to tam viděl? Extra content? Tady ten banner footage, ten je takový divnej. More? Asi nic. OK lidi, to bude tím pádem asi všechno. Tím pádem se asi z Resident Evil 7 konečně loučíme. Já doufám, že se tohle ta série celková, jakoby od začátku až do konce, až do teď, líbila. A my se uvidíme u nějaký jiný hororovky zase někdy příště. Tak jo, mějte se. Čus.